Dobrý den, milí diváci. Televize Slovácko vás ani dnes nepřipraví o porci zpráv z Hodonína. V městské knihovně je v plném proudu rekonstrukce elektroinstalace. Hlavní budova je proto zcela uzavřená. Funguje ale pobočka na Brandlově ulici. Jako na staveništi to teď vypadá v hlavní budově Hodonínské městské knihovny. Kompletní výměna elektroinstalace si totiž vyžádala stavební zásah nejen v hlavním výpůjčním sále, ale taky na chodbách a v dalších prostorách budovy. V současné době jsou odstraněna v oddělení služeb pro veřejnost vlastně všechna stará svítidla, jsou udělané drážky pro nové vedení, někde už je i začištěno, začíná být hotový podhled a začnou se montovat světla a rozvádět všechny nutné rozvody. Práce pokračují taky ve studovně, kterou oddělí stěna od počítačové místnosti, stejně jako ve výstavní síni a na chodbách. Zatímco vyměněných svítidel a zásuvek si možná někteří čtenáři ani nevšimnou, všichni určitě zaregistrují novou barvu stěn a taky povrch podlahy. Nahrazení starého lina původně nebylo v plánu. Po přidělení potřebné částky městskou radou se k tomu ale ředitelka knihovny Hana Šimonová odhodlala. To linoleum je opravdu ve špatném stavu a v podstatě jsme to zjistili, až se vyndali všechny regály jako a všechno se odstranilo a ještě samozřejmě ty práce, které jsou, tak tomu napomohou, ale to lino je tady 11 let a když denně projde výpůjčním oddělením přes 200 lidí, tak prostě přišel jeho čas. Před zahájením prací si lidé mohli půjčit jakékoliv množství knih. Mnozí toho využili. Předzásobili se tak literaturou a pomohli pracovníkům knihovny. Tu výzvu, jak aby si půjčili 100 knih, nevzali tak vážně, což nás mrzí, protože v současnosti museli jsme napytlovat 1200 pytlů knih a ta manipulace s tím je náročná, takže ale pomohla nám každá kniha, kterou si čtenáři půjčili. Zatímco hlavní budova knihovny je zcela uzavřená, pobočka na Brandlově ulici zažívá zvýšený nápor. Otevírací dobu má až do 17 hodin a k dispozici jsou tam i všechny nové knihy. Tam je provoz, řekla bych, téměř dvojnásobný proti srovnatelnému období vloni. Vzhledem k neplánované výměně podlah se pravděpodobně nepodaří dodržet původní časový harmonogram rekonstrukce. O jakou dobu se práce protáhnou, ale zatím není jasné. Hřiště za Vartou v bývalých hodonínských kasárnách patřilo po roce znovu sprejerům. Cílem graffiti jamu bylo umožnit mladým umělcům představit své práce na legálních plochách. O sprejerech se veřejnost nejčastěji dozvídá negativní informace související s policejními zásahy a poškozováním zdí nebo železničních vagónů. Existují samozřejmě ale i snahy ukázat kvalitní graffiti jako umění. K těmto aktivitám se už druhým rokem přiřadil také graffiti jam v Hodoníně. Uspořádal ho Dům kultury, který sehnal sololitové desky a zajistil DJ Sulaka. Malování tak provázela hudba, která k současné mladé kultuře neodmyslitelně patří. Stejně jako před rokem se nakonec chopilo sprayu 5 mladých lidí. Původně na bílo natřené sololitové desky se tak začaly rychle plnit barvami. Určitě proto, abych ukázal, že to není jenom vandalismus, že je to i umění. A za druhé proto, abych tady podpořili mladé kluky, aby to měli chuť. A chtěli bychom i tímhle vlastně jak kdyby udělat prostor pro ty legály v tom městě, no. Aby se tady ukázaly jako nějaké plochy, na kterých by se dalo popřípadě malovat v budoucnu. Teďka je to strašně slabé, jakože ty lidi stárnou, mladý moc nemaluje, ani nejde malovat, město je pokryté kamerama, už se nikdo k tomu ani tak nemalá. Jo. Také pořadatelé graffiti jamu by se do budoucna chtěli sololitovým deskám vyhnout. V roce 2014 bychom už neradi zůstali na Vartě, to znamená, nebylo to tady špatné, ale není to tak atraktivní pro sprejaře. Rádi bychom se domluvili s vedením města a poskytli sprejařům nějaký objekt veřejný, kde by se mohli zviditelnit, a což by pro ně bylo daleko atraktivnější a že by to tam zůstalo a i ten jejich počet by byl daleko hojnější. Přenosné graffiti však má tu výhodu, že se dá vystavovat na různých místech a právě toho chce Dům kultury využít, aby práce mladých výtvarníků ukázal co největšímu množství lidí. Výstaví je na 3 akcích, které se v následujících týdnech uskuteční na bývalém vodním cvičišti. Nejdřív to bude 16. a 17. srpna Chmelobraní, o týden později Slovácké rokování a na závěr prázdnin rokový festival Hodonínský pontón. Kulturní léto pokračovalo ještě v sobotu odpoledne v Hodonínském zámečku. Na jeho dvoře zahrála skupina Bezobratři.
Jedna z nejlepších kapel současnosti, která hraje world music a přitom se inspiruje moravskou lidovou hudbou, se představila v zámečku Masarykova muzea v Hodoníně. Skupina Bezobratři získala v roce 2010 ve své kategorii dokonce cenu Anděl. Typické je pro ni především používání nejrůznějších píšťal, fujár nebo koncovek. Bezobratři vznikli v Brně v roce 2002. Od začátku se inspirovali lidovou hudbou, postupně ale v jejich repertoáru začala převládat autorská tvorba, zvláště po příchodu houslisty Jana Běťáka. Na vrchu zeleném, při chalupě stája, pod košatým klenem, scházali se dva já. Poslední album, které se jmenuje Bez obav, vyšlo už v roce 2010. Kapela je ale přesto aktivní. Kromě koncertů pořádá třeba i semináře pro výrobce bezových hudebních nástrojů. A to pán Boh noc udávaně chtěl, jatka odpočí. A to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou zase v pátek, kdy pro vás budeme mít další magazín z Hodonína.